Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, zdraví vás Svítek na Svobodném vysílači. Máme něco kousek po 19. hodině, jsme tu zpátky s našimi pravidelnými programy. Bývalou předsedkyně energetického regulačního úřadu Alenu Vitáskovou česká justice protáhla všemi svými patry za posledních 8 let. Důvod? Šlápla na předlobované obří kšefty solární mafie. Msta byla skutku výživná. Vitásková ale s houževnatostí vytrvala a nakonec začala sbírat věnce zaslouženého vítězství po jednotlivých soudech. Středa 13. listopadu 2019 odvolací krajský soud v Brně kauza solárních elektráren u Chomutova. Červen 2020 obvodní soud Praha 4 nepravomocně kauza České televize. Čtvrtek 9. července 2020 odvolací krajský soud v Brně kauza Renaty Vesecké. Jakub Železný na České televizi totiž pronesl 8. ledna 2018 v hlavním zpravodajském pořadu Události nepravdivé výroky, které souvisely právě s kauzou solárních elektráren u Chomutova. V tom, jak vidíte, byla Alena Vitásková zproštěna všech obvinění. Právníci České televize se ani neobtěžovali na žalobu odpovědět. Prý za to může Česká pošta, která včas zásilku s vyjádřením nedoručila. Jak je to doopravdy? Podíváme se ale i na vývoj cen energie. Jaké lahůdky pro nás tajně peče vláda a plní ERÚ svou funkci boje za co nejnižší ceny energie pro spotřebitele? Chceme postavit nový jaderný blok v Dukovanech, proto vymyslíme fintu, jak z lidí vytáhnout další prachy. Jelibo speciální jaderná daň za jistič? A jak se vypořádat s případným nedostatkem elektřiny v budoucích letech? ČEPS chce lidi motivovat ke změně spotřeby elektřiny během dne, aby vyrovnali přenosovou soustavu. A jakýže má proto recept? Chtějí si rezervovat určitou kapacitu přímo u domácností, které se mají spojovat do energetických komunit, například společenství SVJ, společenství vlastníků jednotek. Vypněte boiler, dostanete peníze. Co ale když se postaví jaderné bloky v Dukovanech a Temelíně? Bude pak elektřiny dostatek? Blackout by byla horší krize než COVID-19. Nezaplatíme kartou na poště, v obchodě, u bankomatu si nevybereme hotovost, ani z počítače a vybitého telefonu nezaplatíme. Kasy v obchodech nebudou fungovat, vodní zdroje budou kontaminované, vodárny nebudou fungovat a čističky čistit. Lidé budou mít hlad a žízeň, všechno se zhroutí a nastane anarchie. Silnější vyhrává. Uvědomujeme si vůbec, jak jsme na elektřině závislí? Nejenom o tom si budu povídat s Alenou Vitáskovou, předsedkyní institutu. Aleny Vitáskové. Alenko, vítej, hezký večer. Dobrý den, ahoj. Zdravím všechny posluchače, už říkám našeho svobodného vysílače. On se dokonce každý druhý host na tom docela tak nějak trošku zamotá našeho vašeho. My říkáme, že nám je to jedno, protože ten projekt je opravdu jakoby všech a i když to nějakým způsobem provozujeme a rozvíjíme, tak je to. Já jsem možná k tomu řekla našeho, protože jste mediálním partnerem institutu Aleny Vitáskové, takže jsem to možná pojala tak trošku víc, že patříme víc k sobě. Tak trošku jako do rodiny, mediální rodiny. Ano, tak. Ano. Já jsem to v úvodu tak trochu nadnesl, Alenko, ale abychom si to vysvětlili chronologicky. Ty jsi 30. dubna 2020 podala na Českou televizi žalobu ohledně výroku Jakuba Železného v pořadu Události z 8. ledna 2018. Než se ale dostaneme k těm jeho konkrétním výrokům, mě by zajímalo, s jakým odstupem jsi se o tom pořadu, konkrétním pořadu dozvěděla. Mě totiž zaráží, proč jsi vyčkávala přes 2 roky s tou žalobou na něj. Hrál tam roli třeba ten soud, který tě zprostil obvinění 13. listopadu 2019 a proto si tak dlouho čekala o této konkrétní reportáži. Ne, tak to není. Já to zkusím chronologicky popsat. Skutečně se to týkalo výroku z 8. ledna 2018. V té době běžel odvolací soud v Olomouci ke kauze těch solárních elektráren. A pan redaktor se vyjádřil naprosto nepřesně, nebo bych řekla nepravdivě, když tam sdělil, že já jsem vydala tyto licence, což nebyla pravda. Já jsem při vydání licencí vůbec na úřadě nebyla. V
té době byl na úřadě v roce 2010, kdy tyto licence byly vydány, předsedou úřadu pan Josef Fürst. Josef Fürst a šéfem licenčního odboru byl Jaroslav Vítek mimochodem ještě. Ano, ano, úplně přesně. Takže se odehrálo v době, kdy běžel odvolací soud, tady tyto nepravdivé dezinformace, aby veřejnost to brala asi nějak v kontextu úplně jinak, než jak byla pravda. Jak všichni vědí, tak jsem u tohoto odvolacího soudu byla zproštěna v plném rozsahu. Nicméně, já už jsem v té době, kdy řekli tyto nepravdivé výroky, nevím za jakým účelem, žádala Českou televizi písemně, aby udělali nápravu, protože mě to poškodilo neskutečně v očích veřejnosti, v očích prostě známých, rodiny, všude, protože v hlavním zpravodajství České televize se uvedly naprosto nepravdivé informace, které měly souviset s mým trestním stíháním. Takže jsem úplně slušně požádala Českou televizi, ať ve stejném čase, jak odvysílala tuto nepravdu, odvysílala pravdu, že tyto licence byly vydány nikoliv za předsedování Vitáskové, která tam vůbec nebyla, ta přišla za 8 měsíců do úřadu a nikdy do té doby s úřadem neměla nic společného. Ano, 1. srpna 2011 tam přišla. Ano, takže jsem žádala Českou televizi, aby to napravili a tou jednou větou sdělili, že se spletli, že uvedli nepravdivou informaci, že předsedou byl Josef Fürst. Čili úplně ten začátek byl, aby mě v očích veřejnosti prostě nešpinili. Nicméně Česká televize skutečně mě v termínu na tento požadavek odpověděla s tím, že je to velmi těžké téma právně a že to musí probrat a že to musí projednat. Prostě chtěli prodloužit čas na to, aby se buď omluvili, anebo omluvu odmítli. Já jsem to nerozporovala a čekala jsem, že Česká televize k tomu přistoupí skutečně tak, že se omluví a tím by celý případ skončil. Nicméně Česká televize se neomluvila, protože proč by se měla omlouvat za nepravdivé výroky, protože asi jim to nevadí, když nepravdivě informují, asi jim to prochází, asi nemá nikdo tolik odvahy se vzepřít a žádat, aby se omluvila. Takže jsme pak pokračovali dál a my jsme na Českou televizi podali jako na právnickou osobu trestní oznámení. To trestní oznámení bylo za pomluvu, protože to byla pomluva. Já jsem v úřadě skutečně tyto licence nevydávala. Nebyla jsem u toho v tom roce 2010. Tato pomluva mě závažně poškodila. A běželo trestní řízení nebo naše trestní oznámení, kdy probíhaly výslechy a probíhaly pravděpodobně nějaká šetření. Nicméně celá tato záležitost byla shozena ze stolu, takže jsme se pak odvolávali a žádali státní zastupitelství. Státní zastupitelství rovněž posoudilo, že se vlastně nic neděje. Asi když vás pomlouvá veřejnoprávní televize, tak se nic neděje. A my jsme se samozřejmě i na stanoviska státního zastupitelství odvolávali, až to došlo po těch jednotlivých krocích celého toho procesu k nejvyššímu státnímu zástupci Pavlu Zemanovi. Ten se tím zabýval a rovněž to považoval za, že se mě zase asi tolik nestalo. A tím toto trestní oznámení skončilo, protože proti rozhodnutí Pavla Zemana již nebylo možné se nikam odvolat ani dovolat. Bylo to konečné rozhodnutí. Čili Česká televize v tom výroku, který já spatřuji za hrubou pomluvu a urážku de facto mé osoby, která mě poškodila, veřejně poškodila, tak státní zastupitelství v této pomluvě to nehodnotilo jako trestný čin a nicméně nás doporučilo, ať si tuto věc řešíme u soudu, městského soudu Praha 4, nikoliv jako trestní věc, ale prostě jako občanskoprávní. Takže jsme se rozhodli
že půjdeme teda dál. A proto to bylo tak za takovou dobu, protože celý ten proces skutečně trval celou řádku let a nemělo to nic společného s mým dalším pravomocným zproštěním, protože mé první zproštění bylo, že nejsou důkazy a mé druhé zproštění bylo, že to nebyl ani trestný čin, za co jsem byla obviněna. Ale to vůbec nesouviselo s tím, co jsem pod České televizi chtěla, to znamená tu omluvu za nepravdivý výrok, že já jsem byla ta osoba, která byla u vydání licencí, to tam byl pan First jako předseda úřadu. Takže to je celá anabáze kolem České televize, která samozřejmě nekončí, protože to je skutečně celý seriál. My jsme teď ve fázi, že městský soud rozhodl v červenci letošního roku, červenec nebo červen. Myslím červen, si, že červenec. Ilona Nívotová soudkyně a červen to byl. Já jsem se to dověděla v červenci. Takže městský soud vyhověl naší žalobě v plném rozsahu a běžela lhůta a v této lhůtě se pak znovu odvolala Česká televize, která původně se údajně nevyjádřila k naší žalobě. A ta se odvolala v tom, že se vyjádřila k naší žalobě a nicméně, že to vyjádření se ztratilo na poště. Takže Česká televize, nevím, jestli má datové schránky nebo nemá datové schránky. Takže oni to hodili na Českou poštu, jo? Ano, hodili to na Českou poštu, ztratilo se to na České poště, takže tento rozsudek byl zrušen, zasedal znovu soud, aby zrušil tento rozsudek a znovu se to vrátilo k projednání s tím, že se údajně našel ten dokument na poště nebo nenašel, já nevím, ale tak toto bylo vlastně prodlouženo, celý ten soudní proces a ty tahanice budou pokračovat zjevně dál. Jsme podali dotaz na Radu pro rozhlasové a televizní vysílání, protože se nám zdá být opravdu velmi divné, já říkám nám, protože to dělám s právníkama. Tak se nám zdá poněkud divné celý ten postup, když Česká televize by měla mít datové schránky, měla by je používat, že najednou takovou věc, jako je řízení se soudem, pošle poštou, na té poště se to ztratí, papírem, no. pak se to najde, čímž zatěžuje soudy, vznikají další náklady, nevím, co to má znamenat, jestli se, jakým způsobem se k tomu nyní soud postaví k tomu dalšímu posuzování, ale je to celé prostě divné, hanebné a já se stydím, že veřejnoprávní televize jako Česká televize má u nás tady takovou to moc, že jí všechno prochází. Ono to totiž vyžaduje notníku z odvahy soudit se s takovým kolosem z pozice jednotlivce. Nicméně ty jsi se do toho pustila, abychom byli opravdu faktičtí a uvedli posluchače na pravou míru. Takže licence těmto dvěma solárním elektrárnám u Chomutova bratří Zemků byly udělené 31. prosince 2010 o Silvestra ve 9:45 večer. To je to přesné datum, kdy byly ty licence vydané. Ano. Alena Vitásková přišla do úřadu 1. srpna 2011, to znamená ano. O 8 měsíců později. A ještě tady ocituju ten výrok Jakuba Železného, který konkrétně oznámil, cituji, 8. ledna 2018. Škoda až 2 miliardy korun kvůli nezákonně vydaným licencím na provoz fotovoltaických elektráren na Chomutovsku. Olomoucký vrchní soud se začal zabývat odvoláním v případě, ve kterém je obžalováno 8 lidí, včetně Aleny Vitáskové, bývalé šéfky ERÚ, tam měla připustit přidělení licencím elektrárnám, které ale neměly nárok na vyšší výkupní cenu elektřiny. Konec citace. Takže toto je hrubé, opravdu hrubé zkreslení reality, kdy teď jsme si přesně ozřejmili ta data a chronologii, kdo vůbec přidělil ty licence těm elektrárnám u Chomutova. Tak toto bylo a já jsem původně jenom žádala Českou televizi, aby to napravila a uvedla pravdivě, kdo vlastně v té době byl na úřadě, kdo byl na obhlídce těch elektráren a dal pokyn, aby se licence v roce 2010 vydali, to byli zaměstnanci ERÚ, kteří tam byli, takže já jsem žádala pouze jenom, aby napravili tu nepravdu, kterou házeli na mě, to znamená, já jsem tam měla místo sebe,
já jsem to ani dál nerozváděla. Měla jsem tam, že Vitásková na úřadě nebyla, ale že to byl pan Fír, ta Česká televize se spletla a tímto se mě omlouvá. To bylo skutečně kratičké a ani toto nebyli ochotní a já už teď po nich omluvu nechci, já chci pouze finanční satisfakci. No jistě, to je opravdu z člověka dělají legraci, no. Oni předpokládají opravdu, že člověk nebude mít nervy, ani energie, ani hlavně peníze se s nimi soudit. Musíme brát další věc, jo. To běželo v jednom z největších, vůbec historicky největších soudních líčení, kdy byl obžalován vysoký státní úředník, což jsem byla já, kterému hrozilo 8,5 let vězení, přestože vůbec nic neudělal a Česká televize vystoupí s těmato nepravdama, aby ještě více veřejné mínění pobouřila proti mně a možná i, já nevím, ovlivnila soud, protože já si to nedokážu představit, že takový výrok řekne veřejnoprávní televize v době, kdy probíhá hlavní líčení u odvolacího soudu a řekne tuto nepravdu. Takže to je opravdu věc, která musí vést k zamyšlení a tam by ta Česká televize měla být potrestána, když už se nechtěli omluvit v době, kdy ta omluva měla význam. Teď už nemá význam, nemá vůbec žádný význam. Omluvu po České televizi nechci. Ty jsi tedy podala žalobu 30. dubna, soud Českou televizi vyzval 6. května 2020, abychom to chronologicky tedy uzavřeli, aby se k žalobě v měsíční lhůtě písemně vyjádřila, což se ale nestalo. Česká televize to svedla na Českou poštu, která prý tu zásilku s vyjádřením nedoručila. Posílali to papírově, třeba že určitě mají datové schránky, to jsme tady probídali. Soudkyně Ilona Nývltová v červnu oznámila, že tím došlo k zákonné fikci uznání žalobního nároku. Můžeš nám to ještě přeložit do češtiny, když se na něco vykašlu, neodpovím, lhostejno, jestli za to může Česká pošta nebo arrogantní pasivita České televize, tak přichází sankce a ne nějaká zákonná fikce. Ne? Nebo co to je ta zákonná fikce? Já nejsem pochopitelně ani soudce, ani právník, ale nicméně sankci nemohou dát České televizi. Oni vyhoví žalobci, čili vyhověli v plném rozsahu žalobě, co jsme byli my. My jsme byli žalobci a tím, že se obžalovaná Česká televize vůbec nevyjádřila, tak soud má za to, že souhlasí. Aha. S žalobou. To znamená, že v současné době se čeká na co tady? Zpět žaloba nějakému zárnému zakončení? No takže byla v té době, když paní soudkyně dala tento rozsudek, protože neměla stanovisko České pošty k žalobě, tak brala de facto v úvahu, že Česká televize souhlasí s tou žalobou a tudíž nám vyhověla v plném rozsahu, ještě dokonce s tím, že tam byla velmi krátká lhůta po nabytí právní moci, myslím si, že 3 dny, kdy měla být tato částka prostě vyplacena nějakým platebním příkazem, takže běžný postup soudu. No a v té době se vlastně Česká televize ozvala, že není pravda, že se nevyjádřili k žalobě, že to zaslali a že to zaslali tou poštou a tam se to muselo ztratit. Takže se hledalo, kde se to ztratilo a ztratilo se to teda údajně na poště, nestratilo se to na soudě, údajně na poště a tím pádem soud znovu zasedal a aby to bylo prostě právně v pořádku, tak nebo právně rozhodl, já neříkám jak to, čili soud pak rozhodl, že se k tomu vrátí a zrušil teda ten svůj rozsudek, to rozhodnutí a bude se znovu projednávat, myslím si, že v listopadu se bude znovu projednávat celý ten případ před soudem, kdy budou brát v úvahu i stanovisko České televize. Rozumím. K té žalobě. Ano, tak uvidíme, jak se to dál bude vyvíjet. Budeme to samozřejmě sledovat tvým prostřednictvím. Jsem opravdu zvědavý, jak to dopadne. Já do jisté míry také, protože to víte, Česká televize je mocná čarodějka. Určitě má více možností, když se uzná, že nepoužije datové schránky, že vůči soudu píše nějaký papírový dokument, který se ztratí na poště. Je tam víc podezření, než to, abych věřila, že to tak skutečně bylo. Aby zase na tvé Marek Wollner v Reportérech ČT neudělal zase nějaký pamflet a nějakou reportáž, ale to by si možná vykoledovali ještě o další žaloby. Tak možná, že
že by mohl teď ukázat, jak pracuje Česká televize, protože jestli jsou reportéři skutečně tak nestranní, a říkám to v uvozovkách, tak by teď mohli popsat, jak Česká televize vlastně se staví k soudům, jak se ztrácí dokumenty, které soudu posílá, jak nepoužívají datové schránky. Já jsem ještě zvědavá, jak se k tomu vyjádří Rada pro rozhlasové a televizní vysílání, protože tam jsme zaslali a požádali je o stanovisko, proč Česká televize v případě, že tyto datové schránky má a ona je musí mít. No jistě. Ze zákona, že? Každý Jouda skoro. Musí je mít ze zákona. Tak nás skutečně zajímá, proč je nevyužívá, proč mrhá finančními prostředky a posílá dokumenty přes Českou poštu, protože tam se to musí platit, že? Určitě je to složitější tento systém přes Českou poštu a nevyužívá datové schránky pro tak důležitou oblast, jako jsou soudy. Alena Vitásková je hostem u nás na Svobodném vysílači, vy posloucháte naše programy, ze kterých vás zdravíme od mikrofonu a zdraví Vítek. My si dáme písničku a po ní se podíváme na další kapitolku našeho dnešního povídání. Hezký večer. Máme po písničce, zdravím vás tu opět od mikrofonu, vás vítá Vítek. Mým hostem dnes, který nás provází dnešním večerem, je Alena Vitásková, předsedkyně institutu Aleny Vitáskové. Pojďme na další téma. Pod hrou s čísly v souvislosti s COVID-19 vláda tajně chystá opět další fintu, jak z nás vyždímat další peníze. Na dostavbu nového jaderného bloku v elektrárně Dukovany za 162 miliardy korun. Na to máme prý přispět my všichni, ovšem ne podle toho, kolik elektřiny spotřebujeme. Plán je takový, že vznikne nový fixní poplatek podle velikosti jističe. Jinými slovy, nebude záležet na tom, jak kdo s elektřinou šetří a jak má úsporné spotřebiče v domácnosti. Poplatek se bude odvíjet od toho, jak mohutnou bránu pro odběr si kdo objedná. Zkus nám to úvodem malinko vysvětlit, podle toho nového schématu se můžeme vykašlat tedy na šetření elektřinou, na úsporné spotřebiče, na čem to celé má být postavené, protože o velikosti jističe, odběru a dalšímu tarifu bylo diskutováno už v roce 2015, ty jsi to tuším tehdy zastavili, jak to vlastně byla ta anabáze, že se to teď znovu vrací? Já nevím, jestli se to vrací v tom plném rozsahu, tak jak to bylo v tom roce 2015 připravováno, kdy to mělo skutečně zasáhnout nejen občany jako domácnosti, tak i maloodběr. Takže nevím, jaký je teď nastavený ten parametr, ale nicméně, pokud to bude platba za jistič, tak skutečně budou na to doplácet ti, kteří mají například nějakou chalupu, kde si jednou za rok nařežou dříví cirkulárkou, že to budou ti, kteří mají ty zahrádkářské osady, že to budou domácnosti, kde skutečně v tom rodinném domku potřebují mít větší jistič, ne z důvodu, že ho stále využívají, ale že si potřebují, já nevím, nařezat dříví nebo udělat nějaké práce, kde potřebují ten vyšší jistič. My jsme v té době, kdy jsem to zastavila, tak jsme dělali de facto takový průzkum, udělali jsme úplně první konzultační proces s celou veřejností předtím, než se mělo něco tak zásadního změnit. A tam jsme skutečně pochytali všechny ty niance té nesouhlasu občanů s tímto poplatkem na jistič, protože to skutečně nemá žádný vliv na to, jestli budete šetřit nebo nebudete šetřit elektrickou energii. Je to úplně nepodstatné. Nám se podařilo teda za podpory v té době občanů, tím, že se skutečně někteří o to zajímali a že se proti tomu postavili, tak se nám podařilo celý ten proces zastavit a zrušit. Nicméně něco zastavit a zrušit a neříct, co by se mělo dělat a proč, tak by bylo špatné. Takže my jsme to vyhodnotili a v té době vyšlo takzvané desatero eru, kdy jsme v 10 bodech popsali, kdy by bylo nutné přecházet na platbu za jistič,
v době, kdy budou decentrální zdroje převyšovat nad zdroji centrálními. To znamená decentrální zdroje, že budete mít, nevím, fotovoltaiky na střeše, že budete si vyrábět sami elektřinu, že to nebude ten centrální zdroj, jako jsou třeba jaderky, anebo jako jsou například velké výrobny elektřiny. Takže se to dělalo v té době kvůli decentrálním zdrojům, protože byly velké investice do sítí a budov a měnila se celá technologie vlastně dodávek elektřiny od toho koncového spotřebitele, kde začaly vznikat nové výrobny, se měnil celý ten systém. Možná, že to říkám trošku složitě, ale poplatek na jistič skutečně neměl vliv na to, jestli spotřebováváte a šetříte a potřebujete jenom vyšší jistič proto, abyste si mohl udělat nějakou práci v době, kdy já nevím, uklízíte zahradu a potřebujete něco pořezat. Sekačky, cirkulárky a tak dále. A teď my, když jsme to dělali, tak já jsem se ptala, dobře, takže vy jedete, jakože jsou jističe, na to jsou pak další stanice a další zařízení těch dodavatelských společností, těch distribučních společností, přenosových, ale kde máte spočítanou soudobost? Soudobost nemůže být jedna. Soudobost je 0,5 kolik, protože všichni najednou to nemají puštěno, aby tam byly tady tyto, nemají spuštěny všechny spotřebiče. Takže je to celá oblast otázek a skutečně nastavení těch cen tak, aby zajistili bezpečnost dodávek, ale přitom, aby neubírali komfortu občanům. To, že se vrací znovu na platbu za jistič, ono je to podstatně pohodlnější, protože je jistota těch plateb ve velkém, aniž by ten spotřebitel tu elektřinu odebral. A to si myslím, že je špatný krok, že tento krok není dobré řešení. Já jsem proti tomu dokonce byla tak silně, že jsem nakonec zůstala sama i proti vládě Bohuslava Sobotky, který to prosazoval. Až teprve, když jsem předvedla, co vlastně prosazovala tato vláda, tak se to sklidnilo a my jsme ten systém prostě nezavedli. On není běžný v Evropě. A nebylo to tak, že se to zavedlo tehdy ještě na Slovensku, protože tam byl slabý energetický úřad a potom se tam spustil takový bugr, když lidé zjistili, co to obnáší, že se tam vrátili zpátky potom k té původní tak, počtu. Tam myslím, že to stálo v té době místo bývalého kolegy, předsedy úřadu, který tyto platby na jistič de facto pustil jako regulátor. Uhum. Já vím, že jsem to s ním projednávala ještě předtím, než, protože jsme komunikovali, především komunikovala hodně V4 regulátoru, kterou jsem založila v době, kdy jsem na úřadě pracovala. Takže jsme komunikovali hodně o různých krocích, které regulátoři dělali v návaznosti na evropskou energetickou politiku, protože evropská energetická politika se samozřejmě přenášela do legislativy těch národních států, takže se diskutovalo o těchto věcech a s kolegou, když jsme to probírali, tak já jsem říkala, že prostě já do toho nepůjdu. A on říká, že on do toho teda půjde, že prostě, že on do toho půjde. Měl nějaký pocit, že má asi kryté záda od vlády, protože to vždycky bylo nutné. No a já jsem se rozhodla, že do toho nepůjdu, ne proto, jestli mám nebo nemám krytá záda od vlády, ale protože to považuji za špatné vůči spotřebitelům, že to poškozuje vlastně veřejný zájem, protože veřejný zájem určitě nemůže být, a aby se bez ohledu na to, kolik spotřebováváte elektrické energie, čili pak se s ním může klidně plýtvat, byly jisté platby a ty platby jsou skutečně výhodné pro toho distributora, protože bez ohledu na spotřebu vlastně má platbu zajištěnou. Možná, jestli to nebylo právě proto, že oni ti chtěli zlomit vás a vmanévrovat tě do situace, aby si do toho také šla a vzniklo by stejný bugr jako na Slovensku a to by ti také zlomilo vás, protože ty si určitě neměla krytá záda od vlády, naopak. tak možná to byl právě ten záměr, ne?
taky trošku. Tak já ti můžu říct, že v té době to bylo opravdu pro mě velmi těžké období, protože ten tlak, abych spustila platbu na jistič, byl tak silný, dokonce i ze všech stran, že jsem, to bylo opravdu, že jsem mnoho nocí, mnoho týdnů z toho nespala a skutečně jsem si všechny analýzy k tomu důkladně pročítala, protože jsem nechtěla být já ta osoba, ano, která tady je podepsána. Je podepsána nad poplatky za jistič, což já považuji za absolutní nesmysl a považuji to stále za vytahování peněz od těch nejšetrnějších, od těch, kteří chtějí šetřit energii, kteří jsou skutečně velmi zodpovědní k životnímu prostředí, protože přece není normální na jedné straně hovořit o životním prostředí, jak si ho vážíme, jak ho chceme ochraňovat a na druhé straně udělat bezbřehost ve spotřebě energie. Přece tam bychom měli trošku šetřit, tam by to mělo být nastaveno. Já bych možná znovu ještě popsala tu situaci, která v té době vznikla na Slovensku, protože to samozřejmě platilo od ledna daného roku a v únoru přišly faktury, no a právě nastal, jak jsme už řekli, ten bugr, kdy pan Fico trhal před obrazovkama faktury, které byly zasílány spotřebitelům a skutečně křičel, že takto si to vůbec jako není možné připustit, a že regulátor to musí vrátit na původní podmínky a pak myslím si, že regulátor ve velmi krátké době skončil a že se to vracelo všechno zpět. Takže tam je skutečně nutné, aby ta, já nevím, statečnost toho regulátora byla i v těch prvních fázích a snažil se vysvětlit politikům, jaký to bude mít dopad, takovýto požadavek, protože je to i jeden z požadavků Evropské komise na platba na jistič, čili je to, souvisí to s evropskou legislativou v energetice a tam je nutné vysvětlit všechny ty pro a proti a pokusit se nebýt pokusným králíkem pro kroky, které evropská energetická politika provádí. A my bychom v tomto případě skutečně byli pokusným králíkem. A asi budeme, protože to tentokrát projde. No. Tentokrát to pravděpodobně regulátor pustí to po nějakých částech a občané budou pravděpodobně jenom doma tiše nadávat, ale víc nic neudělají, takže to projde. Tady vidíme, co se změnilo v té personální rošády od 1. srpna 2017, kdy si jako předsedkyně energetického regulačního úřadu skončila a jakým způsobem se v podstatě vrací ty věci, které se ti podařilo zastavit a jak ti lidé, tak i ty věci postupně se vrací akorát s oprášeným marketingem v rámci Dukovan. My jsme si tady prozradili, že to zatíží nejvíc příležitostné zákazníky, typově třeba chalupáře, kteří obývají nemovitost jenom málo té elektřiny v celoročním zúčtování. Zase tolik nepotřebují, ale mají silný přívod třeba pro cirkulárku a tak dále. To je jenom jeden z příkladů, abychom to schématu fintu, kterou vláda připravuje, pochopili. Odnesou to ti, kteří spotřebovávají nejméně nebo nárazově, ale mají velký jistič. To je důležité. Jde o takzvaný bezemisní zákon, který na objednávku vlády zpracovalo Ministerstvo průmyslu a obchodu Karla Havlíčka. Tuto stavbu jaderného bloku v Dukovanech za 162 miliard realizuje ČES. Myslíš, že si v zákulisí polostátní kolos ČES vyjednal s představiteli vlády, že se mu ta stavba a provoz musí vyplatit se ziskem, aby se do toho vůbec pustil a že to odskáčeme zase my všichni v rámci toho speciálního výkupního režimu, že lidé jako, já nevím, Radek Pokorný a další lobbysté to dojednal nejenom s ředitelem ČESu Danielem Benešem, ale že tam probíhaly daleko hlubší zákulisní pletichaření a výsledkem je právě tento podraz, tento plánovaný podraz na lidi, který ještě samozřejmě nevyšel v platnost nebo neprošel, ale připravuje se. Tak já samozřejmě nemůžu mluvit za nikoho ani za ČES, to mě absolutně nepřísluší. Na druhé straně 162 miliard dneska v kontextu miliard, kde se navyšuje schodek státního rozpočtu 200, 300 na 500 miliard, tak já těch 162 miliard korun, pokud to bude skutečně pro zabezpečení výroby elektřiny z jádra, kdy
bude posílena bezpečnost dodávek, tak já to neberu zase jako velký peníz. Já, jo, ten kontext 500 miliard schodek státního rozpočtu a 162 miliard investice do jádra nepovažuji za nějak enormně hodně. No, ale to v tom není započítané v těch 500 miliardách, jo? Ne, já jenom říkám, že tu se udělá schodek 62. A nevím ani pro co, jo, prostě já jsem se snažila dopátrat, v čem to bude, a skutečně jsem nikde nenašla, možná, že jsem hledala špatně, v čem ten růst toho schodku, a na příští rok to má být zase, já nevím, 300 miliard už se připravuje schodek, takže to skutečně ten COVID má dopad obrovský, ale teď těch 162 miliard, ono se to dá udělat i jinak, když obnovitelné zdroje mají dotaci. Mají dotaci těch 45 miliard ročně, to máte za 3 roky zaplaceno, ale jo, takže se to dá určitě pokryt, tato investice, jiným způsobem než platbou na jistič a poškození vlastně toho, co my jsme země zahrádkářů, my jsme země, kde skutečně si to dřevo ještě stále řežeme, především se to týká seniorů, kterých je asi 3 miliony, kteří ještě žijí pořád tady tímto způsobem života, a brát jim to, že teď ten jistič jste zaplatil jednou, když jste si ho vlastně pořizoval, tak jste ho zaplatil, a teď chcete, abyste se zase za něj nějakým způsobem platilo znovu víc. Prostě je to špatný systém a mně se to nelíbí. No. A nejenom mně, jo, to není, že se to nelíbí Vitáskové. Já v tom vidím poškození občanů, kteří si to nezaslouží, a přitom ty peníze se skutečně dají zajistit jiným způsobem, než tím, že to vezmu z těch kapes zase těch nejchudších anebo těch nejšetřivějších. Já se tě právě na to ptám, protože ty máš velmi výrazný vhled do té energetiky a dokážeš rozklíčovat ty finty ještě daleko dříve, než my všichni ostatní laici dohromady. Takže oni v podstatě chtějí, že tu elektřinu z Dukovan plánovaných bude vykupovat stát za takovou cenu, aby se investice firmě ČES vyplatila. Co nám to jenom připomíná, ty předlobované výkupní ceny, že jo? To se ukázalo třeba ve Velké Británii, jenom tak mimochodem, odskokově. U elektrárny, čím Inkley Point se jmenovala, kde se stát před 7 lety, myslím Velká Británie, před 7 lety upsala k odkupu budoucí jaderné megawatt hodiny za 92,5 libry a dnešní cena v Evropě není ani poloviční, než co se upsali oni před 7 lety. Takže Británie na tom tvrdě prodělala, a hlavně Britové, kteří teď budou muset v budoucnu platit kolik? 150 euro za megawatt hodinu? To je úplně šílené. A nestalo by se to tež u nás třeba? Může se to stát. Takový ten contract for difference, to asi je něco obdobného. Já neznám celý ten proces, jak chtějí zafinancovat jádro, může se to samozřejmě stát, ale na druhé straně cena energie je stejně už zkreslená, teď je to nepravdivá cena. Když vezmete, že se tu hraje s nějakou burzou, já říkám hraje, já jsem ošklivá, že se tu hraje s nějakou cenou na burze, která byla, já nevím, v korunu, přitom jsme platili za výkupní cenu elektřiny z fotovoltaik 13, 15 korun, z dalších zdrojů také se platilo víc, než byla silová cena energie na burze. Takže je to všechno taková skutečně až nepochopitelná hra, kdy jeden produkt na trhu, tím beru energie, má v jedné části obrovské dotace z našich peněz, jo? To je z našich kapes, ta dotace nespadne z nebe, z našich kapes. A ten druhý zdroj nemá vůbec žádné dotace. A teď mají soutěžit na trhu, který je jeden, a mají tam soutěžit a mají teď si říkat, že jaká cena je správná. No prostě ten produkt zničil, nebo ty dotace zničily cenu produktu, jako je elektrická energie. Dotace zničily konkurenční prostředí, zničily prostě cenu, která by měla být normálně daná trhem. A to není, když část dotujete a část ne.
Takovým způsobem já jsem teď zaslechla, jak jsem se bavila s některými lidmi právě kolem dotací, tak ty dotace se v mnohých případech zničí věci, o kterých se vám ani nezdá, že je možné. Například v poligrafickém průmyslu. Máte nějakou tiskárnu, kterou jste budoval od 90. let z vlastních peněz a nějakým způsobem jste měl do jisté míry obživu jako podnikatel. No a teď přijdou dotace do nějakých nových, kde dostanou 100 milionové dotace. No a zjistíte, že oni pak tisknou něco za halíř a vám to pořád ano, vychází rozumím. Za ten desetník, jo? Takže ano, vás zlikvidují. Tak jsou prostě oblasti, kdy těma dotacema se ten trh v této oblasti naprosto zničí. A ta energetika je to samý. Takže to, že si stát, protože ČEZ je polostátní firma, chce vybudovat tady tento zdroj doinvestovat, obnovit za 162 miliard a pak chce mít zajištěno, že se bude z toho odebírat za určitou cenu, no tak ono to je všechno takový hodně divný, protože jestli přijdou dotace zase do nějakých dalších titulů v oblasti energetiky, tak se to vůbec nemusí podařit, aby ta návratnost se tam tímto způsobem dostala. Já bych se tě chtěl, Alenko, ještě před písničkou zeptat na jedno téma, než se vydáme na další kapitolu našeho rozhovoru, protože dnes už víme, že je možné postavit bez rizik velmi rychle paroplynovou elektrárnu za cenu 20x nižší, než bude stát jaderná elektrárna. A ta paroplynová elektrárna bude schopná produkovat elektřinu 2-3x lacinější než jaderná elektrárna. A tyto elektrárny by vykrývaly ty velké špičky. Proč se ten energetický mix neubírá třeba i tímto směrem? Nejde dnes spíš víc o, řekněme, politiku, než o tu samotnou energetiku? To zadání politické? Tak nejhorší je, když do takových oblastí zasahují politici s tím, že je to nějaký politický záměr. U toho paroplynu já si nejsem jistá, jestli tam nehraje roli zase zemní plyn z Ruska, jestli v tom nehraje roli vlastně Nord Stream, který je téměř před dokončením, ale stále je odstřelován de facto politicky, ano, aby nebyl dokončen. Takže si nejsem jistá, jestli právě ten směr přes jádro není zase proti tomu především ruskému zemnímu plynu. Na druhé straně jádro zase potřebuje spolupráci buď s Rosatomem, anebo s jinými společnostmi, ať už to jsou americké nebo jihokorejské nebo jiné, takže zase jsme závislí na mimoevropském dodavateli, dejme tomu. A proti tomu paroplynu tam může být právě ten zájem nebo nezájem dělat nebo stavět nebo využívat více plynu právě v souvislosti s dodávkami zemního plynu z Ruska. Nicméně Německo při přechodu, protože ten energetický mix Německo změnilo zásadně a je to lídr hospodářský a ekonomický v Evropě, to je bezesporu, tak zásadně, protože oni jako první zrušili jaderné elektrárny, jako první uhelné, všechno staví na obnovitelných zdrojích, což nejsou schopni pokryt, to víme všichni, ale mají tam tu další alternativu a to je zemní plyn. A proto se taky staví, nebo ne proto jen, ale skutečně velké dodávky zemního plynu mají právě z Nord Streamu směřovat do Německa. Právě aby si zabezpečili to snížení dodávek elektrické energie právě z těch uhelných elektráren, které zastavují, a jádra, které rovněž zastavují. Aha. To je vlastně pravda, že my nemáme žádnou garanci toho, kolik bude stát zemní plyn za 10-15 let. To také nemáme, takže u té nejistoty návratnosti investic do jakéhokoliv zdroje energie, na to budeme narážet u jakéhokoliv zdroje. Ať jde o jádro, anebo o plyn, tak vlastně nikdy nebudeme vědět, kolik to v budoucnu bude stát.
Tak ono, ten vývoj cen zdrojů vlastně na energie, ať už to je plyn, nebo ať to je, já nevím, se říká obnovitelné zdroje, že to bude to správné. Já si nejsem jistá, protože obnovitelné zdroje potřebují další a další investice, ať už to jsou úložiště, ať už to jsou další technická zařízení, takže nevím, do jaké míry bude zajištěna bezpečnost právě z těchto obnovitelných zdrojů, ale především to období, protože je to přechodné období na jiné zdroje, bude nutný zemní plyn. To mě nikdo nevymluví. A pokud se soustředujeme, že bez zemního plynu, že to bude jádro, tak si nejsem jistá, jestli je to úplně ta nejsprávnější cesta, když v Evropě se říká, že jádro ne. Tak pak se musíme zamýšlet nad tím, jestli skutečně půjdeme proti, já nevím, požadavkům Evropské unie, nebo Evropská komise změní své stanovisko na jádro. Je to složité. Stále jsme ještě součástí tohoto spolku. Ten spolek má nějaké představy o energetické politice jako evropské energetické politice a když jsme členem spolku, tak asi musíme naplňovat ty představy. A pokud nebudeme členem spolku, tak pak si myslím, že jádro je jeden z důležitých a zásadních zdrojů, které bychom měli mít jako základní. A obnovitelné zdroje. Takže neplatí tady dnes dnešní decentralizované energetice. Investujme raději nižší fixní náklady za cenu vyšších variabilních. Čili paroplyn je nižší fixní, i když může být vyšší variabilní. Za těch 10-20 let nevíme, kolik bude stát ten plyn. Že jo? Zatímco jádro je cenově vyšší fixní, ty náklady na jeho stavbu, ale stát bude méně v budoucnu variabilně za 10-20 let než to jádro. Takže to neplatí. Já bych to považovala, že to fakt neplatí. Že rozhodovat, že paroplyn teď ne. My budeme potřebovat i ten plyn. Ten energetický mix, když vyřazuje uhlí, což pravděpodobně bude vyřazeno, přestože ještě pořád nějakým způsobem skomírá tento energetický zdroj, tak ho potřebujeme nahradit a ten paroplyn, tak to je taková i špičkové zdroje plynové se rychle de facto dávají do provozu, takže je to určitý záložný zdroj. Já ten mix skutečně vidím v části obnovitelných zdrojů, část jádro a plyn. Jádro jede jako stabilně, čili to je stabilní zdroj. Obnovitelné zdroje mají výkyvy a k tomu je plyn jako špičkový zdroj, který ten výkyv dokáže pokryt. A toto je můj názor a jestli se hodnotí, že ceny budou nějaké za 10 let, tak samozřejmě, že budou nějaké. Já si ještě pamatuju, když jsme měli kontrakty na 25 let na zemní plyn a byly tam jenom doložky nějakých přepočtů, když se změnila, já nevím, cena ropy například zásadně, tak se to s nějakým dvouletým odstupem pak upravovalo ta cena. Takže to bylo na něco navázáno, nebo v té době to bylo i navázáno na uhlí. Takže ten vývoj skutečně nějak kopíruje vždycky ceny těch dalších zdrojů a říkat, že teď nebudeme investovat do toho, že paroplyn, kdo ví, jak drahý bude plyn, že nebudeme investovat do jádra, protože nevíme, jak budou drahé pak potřebné tyče, které se používají v jaderných elektrárnách. Tak to jsou všechno věci, kdy ten vývoj cenový bude a musíme s tím počítat, ale zatracovat některý z těch zdrojů právě proto, že budeme říkat, že náklady v budoucnu budou na nějaký zdroj vysoké, to si myslím, že ne, že takto bychom postupovat neměli. Mnohé země v Evropě se potýkají s hrozbou nedostatku elektřiny a o tom si budeme povídat po písničce v dalším tématu. Svobodný vysílač je vaším průvodcem a naším společníkem dnes je Alena Vitásková, předsedkyně institutu Aleny Vitáskové. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Po písničce pokračujeme. Hezký večer. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek a naším hostem je stále Alena Vitásková, předsedkyně institutu Aleny Vitáskové. Mnohé země v Evropě se potýkají s hrozbou nedostatku elektřiny v budoucích letech, kdy mohou čelit energetické superkrizi díky takzvanému blackoutu.
Co to znamená, jsem uvedl tak trochu v úvodu a tak trochu jsme si o tom povídali i v předchozím vstupu. Nicméně u nás se tomu ČEPS, což je Česká elektrická přenosová soustava, tak ČEPS se tomu rozhodl čelit takovým trošku zvláštním způsobem možná. ČEPS chce totiž zapojit samotné domácnosti do svých systémů a určitou kapacitu si u nich rezervovat. Lidé by cíleně měnili svou spotřebu elektřiny a pomohli by tak s řízením elektrizační soustavy. Je něco takového, Alenko, podle tebe vůbec reálné chtít po nás po lidech, abychom tohle dělali, abychom vykrývali ty nedostatky nebo řekněme vyrovnávali, vyvažovali ty nedostatky v přenosové síti, což navrhuje ČEPS? To nevím, jak v přenosové síti, v té distribuční si to trošinku dokážu představit, protože to do jisté míry fungovalo takzvanými tarify nočního a denního proudu, kdy už v dávné minulosti, v tak dávné, že vy jste ještě nebyl na světě, jsme měli tyto hodiny a skutečně se zapínala pračka třeba v 10 hodin večer, protože byl levný noční proud. To se takže, celý panelák vyspal pohodlně tak, určitě. Takže tady. Ale ono to funguje i teď, že tě přerušu, Alenko, ano, my to ano, máme i teď, ano, noční ano, proud. Čili ta určitá, já nevím, regulace, vyrovnání té sítě a spotřeby elektřiny právě je daná tím, že vám mohou v některých případech, ve vybraných případech a zase v různé hodiny dát právě ten velmi nízký tarif za to, že pustíte některé spotřebiče, které nepotřebujete pro to denní užití, že spouštíte právě v té době, kdy je ta elektřina velmi levná. A tím se snaží distribuční společnost a potažmo pak přenosová regulovat vlastně tu síť. Takže to už bylo dříve a jestli dneska přicházejí s nějakými nabídkami, které jsou skutečně už podstatně víc moderní, protože se dají řídit i na dálku a nemusíte u toho spotřebiče zrovna stát a dá se to různými systémy vlastně řídit i za pomocí těch domácností, aniž byste na to vy musel sáhnout, protože to už jsou pak ty chytré domácnosti a tady tento způsob řízení spotřeby, tak já jsem pro tyto moderní věci. To bezesporu určitě má velký vliv na do jisté míry i úsporu a lepší ovládání vlastně té sítě a řízení. Takže oni si to totiž představují tak, že by firmy a domácnosti pomocí prostředníků, takzvaných agregátorů, nabídly své volné kapacity a pomohly tak udržet rovnováhu v síti. Oni si chtějí totiž rezervovat kapacitu u těch, kteří spotřebovávají elektřinu v malém a budou se spojovat do určitých energetických komunit a může se to prý postupně dostat až na úroveň společenství vlastníků jednotek. To se mně zdá, nevím, jenom těžko uvěřitelné. Já nevím, jak by to fungovalo v praxi. Takovéto věci, z toho mám do jisté míry obavy, protože u nás právní prostředí je víceméně ještě v raném zrodu, protože vymahatelnost práva a spravedlnosti u nás neexistuje. A jestli se půjde cestou nějakých spolků, nějakých zase sdružení, které by mělo vytvářet, tak to budou. Byla bych nerada, abychom padli do rukou pak spekulantů, abychom se dostali do vazalství nějakých chytráků, kteří budou právně spekulovat a my jako obyčejní spotřebitelé, kteří nechceme nic než za přijatelnou cenu dostat bezpečné a kvalitní dodávky energii, abychom se dostali jako rukojmi nějaký mezičlánek těch zdrojů, přenosových soustav, distribučních soustav a ještě tam bude nějaký chytrolin, který nás bude dostávat do nevýhodné pozice. Prostě to právní prostředí u nás není takové, aby něco takového vznikalo. To vidíte, jak se rychle ujali šmejdi i v oblasti elektřiny a prodeje energie
energii, víte, jakým způsobem se domůžete práva v jiných oblastech, ať už to je v těch různých bytových spolcích, kdy vám naúčtují teplo, naúčtují vám společně nějaké jiné dodávky a pak se soudíte dalších 10 let a stejně se nedosoudíte. Takže mě se tady tento za dané situace, v jaké Česká republika je v oblasti vymahatelnosti práva a spravedlnosti, kvalitě zákonů a podzákonných norem, jsem zásadně proti tady těmto chytráctvím. O té vymahatelnosti práva a spravedlnosti se budeme bavit v našem posledním dalším vstupu. Nicméně, my jsme se o tom bavili už i minule, že díky různým větrníkům a solárům, které dělají kopance do sítě, buď dodávají hodně elektřiny, anebo žádnou elektřinu, když sluníčko nesvítí, nebo vítr nefouká. A nebo jalovou. Ano. Jo, to zatěžuje síť silně, no. Tak minulý rok náš ČEPS musel 4x zachraňovat Německo před blackoutem a dodávali jsme jim elektřinu, aby se jejich síť vyrovnala s těmito kopanci. Konkrétně 6., 12. a 25. června minulého roku, na ten čtvrtý přesně datum výpadku se nespomínám. Nečeká nás něco podobného, když budeme zavádět ty ostrovní systémy různé a postupně budeme decentralizovat a rozkolísávat tu rovnováhu přenosové soustavě podobně, jako dělají v Německu, takže nás čeká něco podobného? Já se obávám, aby nás nečekalo něco horšího, protože Německo skutečně tím, jak vlastně vypíná postupně zdroje energetické, ať už to je jádro, nebo, uhlí, nebo uhlí, tak je závislé na obnovitelných zdrojích a navíc k tomu nemá vybudované přenosové soustavy. Další státy Evropské unie de facto nejsou na tom o mnohem lépe a to, že bude nedostatek elektrické energie, se dá očekávat. To, jestli v jednotném energetickém trhu si cucnou ze systému, já to říkám ošklivě, ti nejsilnější, což jsou určitě Němci, pokud tam bude řízení přenosové soustavy evropské jako v jednom celku, že to nebudou národní společnosti, jako je u nás ČEPS, tak můžeme očekávat, že se dostaneme do podstatně horší situace, ne nezvládnutím přenosových sítí, ale taky nedostatkem elektrické energie, čili to jsou dva faktory. Nedostatek elektrické energie bude, protože není dostatek zdrojů a jestli bude omezená i dodávka zemního plynu v rozsahu, jak Evropa dneska potřebuje, protože je to odvislé od dostavby Nord Streamu, tak skutečně bude nedostatek zdrojů a nedostatek elektrické energie. A k tomu bude ještě kolabovat přenosová síť, protože v Německu není vybudovaná, se dovybudovává a obnovitelné zdroje v té síti, to znají nejlíp přenosové soustavy a distribuční, následně dělají v tom prostě nepořádek. Takže ze dvou hledisek může dojít k dopadům, že u nás může blackout nastat, může být dlouhodobý, protože nás takové silné státy, jako je Německo, mohou ohrozit víc. Totiž určitě jsme si někteří z nás všimli toho, jak se staví nová vysokonapěťová linka z Hradce u Kadaně k Tachovu. Ta se staví jenom právě kvůli tomu, abychom jednou nezhasli. Protože ty velké přebytky energie od větrníků ze Severního moře, které jdou přes Německo, tak narazí na česko-saskou hranici a potom procházejí přes Čechy do Bavorska a přes Bavorsko potom do údolních elektráren, kde se využívají jako levná energie pro čerpání do horní nádrže u rakouských elektráren a tak dále. Ale proč my vlastně máme budovat takové věci na vysokonapěťové soustavě, jenom proto, že Němci nejsou schopni si propojit jejich soustavu. Poláci třeba provedli něco podobného jako my, oddělovací trafa u hranice, jo, aby si ochránili jejich soustavu před těmi Němci. A mohlo by se stát, protože Němci jsou samozřejmě nezodpovědní a myslí si, že můžou všechno, že bychom prostě jednou zhasli, ale tu linku na vysokonapěťové soustavě stavíme jenom a pouze kvůli těm Němcům. A proč něco takového máme dělat?
vůbec. Tak Jo? my jsme ty příčné transformátory stejně jako Poláci postavili taky. Nevím, jestli je budeme mít někdy odvahu skutečně zapnout, to nevím, to skutečně. Ale my se musíme dívat na to, že proč to musíme stavět kvůli Němcům, protože máme jednotný evropský energetický trh. Jsme vlastně v tom společenství, kde se tímto společným projektem vlastně podílí všechny státy Evropské unie. A musíme brát v úvahu taky to, k čemu Česká republika přistoupila. A my jsme přistoupili mimo jiné k té jednotné evropské energetické politice, která vrcholí takzvaným Green Dealem. A zde se objevují věci, jako je, co je zelená dohoda pro Evropu, co se stane, pokud nebudeme jednat, co nám to přináší, když budeme vlastně mít zelenou energii. Jsou tu i různé výsledky Evropské unie, pokud jde o opatření v oblasti klimatu, jo, že chceme být lídrem v této oblasti, jaký mechanismus pro spravedlivou transformaci energetiky, evropské energetiky zvolit. Takže je kolem toho celá škála informací, studií a materiálu, o kterých bychom se měli pobavit, protože to skutečně by občané měli vědět, co se stalo za 100 miliard eur. Opakuji, 100 miliard eur má stát tady tento Green Deal. A pokud jsme součástí, tak bohužel, já říkám opravdu bohužel, protože to nemá pozitivní dopad na občany naše. Ta cena se samozřejmě zvyšuje, regulator takové investice musí nějakým způsobem zohlednit v cenách. A dotace, které z Evropské unie na to přicházejí, tak samozřejmě jdou zase z našich peněz, protože můžete si vykládat, jak chcete. Dotace jsou veřejné finance, které se soustředují z našich kapes na určitý cíl. Takže když někdo řekne, že dostáváme dotace z Evropské unie a že je to perfektní, kolik miliard zase dostaneme, tak si veme, že to jde zase z našich kapes. Tak když se ptáš, že budeme stavět nějaké přenosové a technické vybavení, zařízení v rámci ČEPSu a že to je vlastně pro přenos, především pomoc německým přenosovým soustavám, tak skutečně je to v rámci těchto evropských projektů. Když vezmeme, že Velká Británie vystupuje z Evropské unie, jeden z těch důvodů je energetická politika. Těch důvodů je skutečně celá řada, ale ten jeden ze zásadních v té době, když se rozhodovali, že vystoupí, tak jeden z těch zásadních důvodů byla energetická politika, evropská energetická politika. Protože tady tyto kroky, které budou stát 100 miliardy eur, tak skutečně ten cíl, že budeme nejzelenější na celém světě, může taky znamenat, že budeme nejdražší na celém světě, co se týká výrobků, které se produkují na území Evropské unie, čili v zemích Evropské unie. Takže můžeme být nekonkurenčně schopni. Může náš průmysl, může naši výrobci skutečně být tak ohroženi tou vysokou cenou energie, že se neuplatníme a že země Evropské unie skončí ne jako lídr nebo jako pravoplatný, velmi vysoce uznávané seskupení ekonomicky co se týká životní úrovně občanů a můžeme skutečně skončit a zapadnout zapomnění, protože všichni výrobci, ať už to je v Asii nebo v Americe, budou na tom podstatně líp a budou mít konkurenceschopné výrobky pro světový trh. Takže to může mít dopad ještě daleko sáhlejší než jenom na cenu energii pro domácnosti.
a potom se zelenáme ale vsteky, anebo nám bude špatně z těch cen, které tady budeme mít. Je to opravdu to, co se připravuje v tom Green Dealu, tak je opravdu jako velmi nutné se nad tím zamyslet, protože já chápu, že se díváme na klima, na já nevím, ochranu životního prostředí, že chceme zavádět elektromobily všude, že chceme dělat spoustu věcí, které by ochránily životní prostředí, ale my na to jdeme tím způsobem, že je to šíleně drahé a přitom se experimentální, ano, my nevíme, jak to dopadne, ale na druhé straně nesnižujeme ty emise tam, kde by to bylo velmi jednoduché. Já dám jenom skutečně jednoduchý příklad, kamionová doprava. Když vezmete, že co spotřebuje emisi jak znečišťuje životní životní prostředí, tak kamionová doprava jezdí sem a tam a no, tam se nehovoří o tom, že by došlo k nějakému omezení, ale osobní automobily, ano, tam se musí omezit a budou elektromobily a vůbec se neví, jaký to bude mít dopad, že? Těm elektromobilům se ještě vypravím, já bych jenom možná sumarizoval to, o čem jsme si teď povídali, aby to bylo trošku srozumitelnější. Takže ty velké státy mají možnost tímto způsobem doslova odstříhnout ty malé státy od energie, protože já jsem právě v souvislosti s tím zaznamenal, ale nevím, co je na tom pravdy, že naše vláda schválila snad v roce 2017 nebo 2018, že Němci si od nás mohou vzít v případě jejich výpadku elektřinu od nás i za cenu, že nám nezbyde žádná elektřina. Je to pravda? Tak to teda nevím, ale možné, nemůžu to ani potvrdit, ani vyloučit, protože si myslím, že kdyby vláda schválila takovýto krok, že si mohou vzít od nás elektřinu a my bychom ji sami neměli, tak pak je to vlastizrada, protože to je proti vlastnímu obyvatelstvu a to se jinak pak než vlastizrada nedá brát. To si myslím, že se k tomu nemohli vůbec, že to nemohlo nastat. Ale s tím vycucnutím v podstatě je to tak, že Němci si od nás mohou vzít nespecifikovatelné množství nebo objem té elektřiny. Nicméně v rámci těch elektromobilů zaznamenáváme právě obrovský boom s těmi elektromobily, ale to je to samé s těmi kopanci do sítě. Tuším, v jednom belgickém městečku spustili jakýsi projekt, zkušební experimentální zase projekt, ve kterém začaly jezdit převážně elektromobily po městě. No a oni večer přijeli domů, šup do zásuvky nabíjet. No a ouvej, město najednou bylo rázem bez pouličního osvětlení. Ta soustava to prostě neutáhla, neunesla. Vezměme si, že u klasického běžného baráčku máme, já nevím, 20 jistič, jo? Ale abychom mohli pomalu nabíjet, tak potřebujeme 32 na tu nabíječku. Na rychlou nabíječku, když chceme rychle nabíjet elektromobil, tak potřebujeme 64 jistič. A 64, no pro boha, to je přece u paty paneláku. A teď si představme, že u malého paneláku, který má, nevím, 7 pater, 3 sekce, v každém patře 3 byty, to znamená nějakých 20 bytů, že ne 21, protože přízmí jsou 2 byty, že jo, 20 bytů, a všichni byty mají elektromobil. 20 elektromobilů v 5 hodin odpoledne se zapojí do elektrizační sítě, tak to všechno spadne, nejbližší trafačka nám vyhoří. Je vůbec tedy reálné a zodpovědné od těch ekoteroristů a různých klimatických šílenců Green Dealu na jedné straně chtít větrníky a soláry, postupně odstavovat fosilní elektrárny na uhlí bez adekvátní náhrady a na druhé straně chrlit na trh elektromobily. Na to nejenom, že nejsme připraveni dnes, ale ani v nejbližších 20 letech nebudeme schopni zainvestovat ty sítě tak, aby se ta elektromobilita ve velkém měřítku mohla rozvíjet přece. To není možné, logicky to prostě není možné zvládnout. Nebo se pletu? Vůbec se nepleteš, je to přesně tak a jističe, tak jak si je vzpomenul, 32, 64, no a jsme u toho, takže ta cena za jistič už se připravuje, bude vysoká. Teď jsem to chtěl říct, že přesně to je ruku v ruce s tím, aby si dali lidi vyšší jističe. A pak pamětníci se možná vrátí o pár let zpátky, jak byly moderní přímotopy.
jak se Ano, ano, ano. spousta, jak se Jsme taky měli na spousta chatě. občanů skutečně napálila, protože to bylo perfektní, vypadalo to super, jednoduché, čisté, ekologické, tak se do toho pustili a pak jim zvedli cenu tak, že teda přímo to, že ho nemohli používat anebo nebyli schopni vůbec platit ty náklady spojené vlastně s přímotopem. No a u těch elektromobilů je to přesně tak, jak říkáš. A to nebylo v Belgii, se nestalo jen v Belgii, to se stalo i v Německu, kde byl nějaký pilotní projekt a tam jim byl blackout, prostě se to sesypala celá síť. Takže představa, že máme všichni najednou elektromobil, že všichni, protože jsou dotace na elektromobily, jsou dotace u automobilek, že mají povinnost vyrábět nějaké procento elektromobilu. Čili je to nějaká politická chiméra, co nejrychleji přejít na elektromobily, ale přitom kamiony budou jezdit dál. Nízkonákladové letadla budou lítat dál a nebudou platit daně za kerosin. Takže je to trošinku postaveno na hlavu celá ta politika a představa, že skutečně budeme mít do nějakého období, a to má být velmi krátké, že se bude jezdit elektromobily, že budeme mít téměř všichni místo spalovacích motorů, tak je prostě neskutečný hazard a zase jenom čerpání obrovských peněz, které nepovedou k ničemu. To je takový příklad, jako kdyby před těmi 150 lety, ale je to 100 let, není to víc, kdyby všichni místo kočáru najednou měli auta. Teď na to nebyly silnice, nebyly na to dopravní Jasně. značky, nebyly na to, já nevím, dostatek pohonných hmot, nebyly na to čerpací stanice. Prostě nebyla celá ta infrastruktura, která vznikala pomalu. A proto auta začaly jezdit tím, že je měli ti nejbohatší, ale platili si je za své, ne že jim je stát koupil nebo zadotoval. A proto se to pomalu rozvíjelo až k dnešní podobě. A jestli dneska řekneme, že se bude jezdit elektromobily a nemáme na to skutečně to zázemí, jako jsou nabíječky, jako je do jisté míry i jiný způsob dopravy, protože ty auta nejsou slyšet, takže se tam dávají zase nějaké, já nevím, hlučítka, aby hlučeli, protože oni jedou tak tiše, že je neslyšíte. Tak prostě je to celé postavené na hlavu, aby se to převalilo tady tímto rychlým krokem, že všichni budou mít elektromobily. Je to nereálné a povede to k šílenostem. Ta hlučítka se vyrábí u tebe v Hlučíně možná. Ale... Já nevím, jak se to přesně jmenuje, ale... Já taky nevím, ale vím, co myslíš. Řekla, tak mě to teď napadlo, protože jsem o tom slyšela, že se tam musí zavádět nějaký prvek, tak aby to auto bylo trošku slyšet, a protože ono je absolutně nehlučné. Ano, tam slyšíš vlastně ten svist těch kol pouze, a nikoli žádný motor. Takže se tam má něco montovat, aby to bylo trošinku slyšet, protože je to velmi nebezpečné. To máte stejné, to je stejně jako ty autopiloty, které řídí samo, takže víte, že už se zkouší tyto auta, ale měli neskutečné havárie, kdy to prostě to auto nezvládlo a skutečně došlo k nešťastným a tragickým nehodám. A teď si představte, že by zase všichni začali okamžitě jezdit tady těmito samoobslužnými auty. Tomu to asi dospěje do budoucna, ale nejde to udělat tímto rychlým krokem, tak jak si to někdo představuje, protože se nám zhroutí jiný systém. Takže abychom to shrnuli před písničkou, kruh se v podstatě uzavírá. Čím větší jističe si lidé budou dávat na nabíjení elektromobilů, aby mohli nabíjet, tím vyšší jadernou daň potenciální budou platit na ty Dukovany, případně i další. Jak jsme probírali, to všechno se vším souvisí a možná to právě k tomu směřuje. Tak jak si to teď popsal s těmi jističi, teď to je úplně přesně, jak se vyhodnocuje, jak bude levné a jak je levný náklad nebo provozní náklady u elektromobilů.
Ono to vypadá skutečně jako u těch přímotopů. Taky to bylo To je pravda, prvotně ano. bezvadné a teď, když to srovnáš, tak nakonec ten jistič, ano, bude jedno, že si nabiješ auto, ale ten jistič bude tak drahý, že bude jedno, jestli s tím autem budeš jezdit nebo ne, a To je budeš ho přesně tak. nabíjet. Past na medvědy sklapla, přesně tak, ta železa. Alena Vitásková, předsedkyně institutu Aleny Vitáskové, je hostem u nás na Svobodném vysílači. My si zahrajeme písničku, od mikrofonu má zdravý Vítek a po písničce se podíváme na poslední, ale jedno z hlavních našich témat, a to je seminář o vymahatelnosti práva a spravedlnosti, který se uspořádal a uspořádal na začátku září. On se tady neuspořádal sám, to tak možná vyznělo, byl právě uspořádaný pod zastřešením, záštitou institutu Aleny Vitáskové. O tom si povíme po písničce. Hezký večer. Příjemný, krásný večer máme po písničce. Od mikrofonu má zdravý Vítek. Naším hostem, který nás provází stále, je Alena Vitásková, předsedkyně institutu Aleny Vitáskové. Alenko, já jsem před písničkou nadnesl téma, předurčil téma, kterému budeme věnovat poslední část našeho rozhovoru. Vy, milí posluchači, si samozřejmě můžete na YouTube přímo kliknout v rámci časového razítka, časové značky kapitoly tohoto pořadu přímo na tohle téma nebo na téma, které vás zajímá, o čem jsme se všem bavili, protože máme delší stopáž, ale vy si můžete pustit přímo konkrétně ten daný úsek, který vám vyhovuje. Stačí kliknout v popisu pořadu přímo na tu časovou značku, časové razítko, který je doprovozený popisem, o čem právě ta část pojednává, případně na můžete nechat i komentáře, vaše postřehy, náměty, třeba podněty pro další pořady, otázky, které vám Alenka určitě ráda zodpoví. Nicméně v poslední části pořadu se budeme věnovat institutu Aleny Vitáskové, který zastřešil seminář, který se uskutečnil na začátku září 2020 o vymahatelnosti práva a spravedlnosti, které, jak jsme si řekli a jak protkáváme v mnohých našich pořadech, nejenom s tebou, ale i se Zbyňkem Prouskem a dalšími členy, a nejenom ani institutu, ale nevytázkové, protože je to celospolečenský problém, právo a spravedlnost u nás nefunguje. Ten seminář si připravovala půl roku, byl to opravdu obrovský projekt. Jak to probíhalo všechno? Nejen já osobně, ale celý ten tým, který se spolu podílel na přípravě, byl velmi spokojený s průběhem. To, že se připravoval seminář trošku déle, než bývá obvykle, tak bylo způsobeno taky koronou, protože původně první termín byl v březnu, kdy měl proběhnout a pak právě s omezením, která s koronou byla spojena, tak se posouval a tím pádem se pořád musel přepracovávat, aby tam byly aktuální věci, ano. Takže se to trošku stihli tip top docela, protože teď je nouzový stav. Ano, stihli jsme. Ještě to proběhlo. Já bych řekla, že jsme to stihli prostě opravdu za 5 minut 12. Nicméně ten seminář byl v Poslanecké sněmovně, v parlamentu České republiky, v tom největším sále, který byl plný. Teda zájemců bylo hodně a mě třeba potěšily fotky, že lidé skutečně stáli až na chodníku před budovou parlamentu a chtěli postupně přes recepce se snažili dostat dovnitř, ale omezený počet míst vlastně neumožnil, aby se všichni zájemci dostali. Což bylo, v O2 aréně, Alenko, víš? Ten parlament je lepší, protože tam mohli přijít i poslanci, byli tam pozváni samozřejmě pan premiér Babiš, byla tam pozvána paní ministryně spravedlnosti Benešová, ti se omluvili z pracovních důvodů. Nicméně ten záměr, aby to bylo v parlamentu České republiky, aby právě zákonodárci, kteří a vláda, kteří mohou s tím z vymahatelnosti práva a spravedlnosti něco udělat, aby si to vzali někteří za své a skutečně se snažili změnou zákonu napravit systém, který je nepřijatelný pro občany. Ten seminář se realizoval za podpory a za záštity SPD a spolupořádali jsme jej s poslancem Jiřím Kobzou jako institut Aleny Vitáskové a zúčastnilo se ho celá řada spolků a samozřejmě představitelů našich sekcí manifestu
institutu Aleny Vitáskové, což je ochrana lidských práv a svobod. A bylo tam 19, prosím opakuji, přes 19 vystupujících k danému tématu. To téma bylo spravedlnost a vymahatelnost práva a zda žijeme v právním státě. Na to jsme si měli odpovědět v průběhu semináře, který se protáhl ještě o hodinu díl, než se plánovalo. A vše máme na našem webu na www.institut.av.eu. Tam máme i zvukové záznamy všech vystupujících a já možná bych jenom tak zhrnula, že tam vystoupilo 6 našich vedoucích sekcí, jako pan Bořek Rýs, který vystupoval za podnikatele poškozené justici, to je sekce v manifestu. Další sekcí v manifestu je rodiny obětí české justice, tam vystupovala za ně paní Olga Bručková. Dále za další sekci stát, voda a přírodní bohatství vystupoval Radek Novotný. Za další sekci občané poškození podvody tzv. Šmejdů to vystupoval Zbyněk Prouzek. Další sekce manifestu je nezákonné praktiky policie České republiky a GIPSu. Za ně vystupoval vedoucí této sekce pan Pavel Štěpán a pak vystupovali jednotliví představitelé spolku a sdružení. Já jsem měla například téma trestní stíhání na objednávku. Za spolek Šalamoun vystupovali jak pan Peričevič, tak pan Špadrna. Pan Peričevič s náma spolupracuje v oblasti znalecké posudky jako důkaz v trestním řízení s možným podtitulem Nesoudí soudci, ale znalci. Čili tam se zabýváme skutečně znaleckými posudky, které mnohdy jsou prováděny divným způsobem a dá se říct, že jsou i mnohdy padělány. Pan Špadrna ten hovořil o odškodnění osob v trestním řízení. Doktor Jiří Svoboda měl téma fotovoltaický tunel jako důsledek selhání fungování základu právního státu. Nikdo zodpovědný to nechce vidět a občané to zaplatí. Měl rozsáhlé téma. Pan Ivan Noveský hovořil ve své přednášce o selhání státu o fotovoltaických elektráren. Pan doktor Ladislav Kovářík, ten hovořil na téma poškození práv válečných veteránů a bývalých příslušníků ozbrojených sborů z vůle státu a české justice. Zde máme také samostatnou sekci v manifestu, která se zabývá poškozením těchto veteránů a bývalých příslušníků ozbrojených sborů. No a pak vystoupili právníci. Máme vedoucího právní sekce, za tu vystoupil náš pan doktor Richard Novák a dále vystoupili známí právníci, jako je docent doktor Zdeněk Koudelka, ten hovořil na téma odpovědnost za nezákonné trestní stíhání. Doktor Radek Suchý hovořil podmínky vykonatelnosti práva a stav české justice nejen z pohledu advokáta. Doktor Alfred Šrámek hovořil na téma efektivita trestních, civilních a daňových řízení a její dopady na podnikatelský sektor. A právní oblast uzavíral pak člen naší právní sekce, doktor Hein, a ten hovořil o kvalitě normotvorby. A celý seminář pak uzavřel doktor, neuzavřel, a jako poslední hovořil na téma doktor Josef Skála a ten hovořil paragrafy i rozhodnutí v cizím zájmu proti tomu českému. Takže
už z tohoto jenom obsahu vidíte, že bylo téma, těch témat bylo hodně a skutečně v plném spektru popisovali nevymahatelnost práva a spravedlnosti a poškozování občanů a firem v této oblasti. Celý seminář zahájil Tomio Okamura, který mimo jiné přečetl zdravici prezidenta republiky k tomuto semináři. Hovoří se v této zdravici o semináři, který je průlomový a skutečně je hodnocen jako nutný k tomu, abychom zahájili veřejnou debatu o nápravě vymahatelnosti práva a spravedlnosti v České republice. Dalším před úvodním, další úvodní řeč měl pan poslanec Jiří Kobza, který vlastně umožnil a spolu pořádal tento seminář. Umožnil ho institutu a tím se tento seminář mohl v Poslanecké sněmovně odehrát. Takže vidíte, že podle tohoto jenom jednoduchého seznamu je ten obsah velmi rozsáhlý a každý vlastně přednášející je zaznamenán audio a video záznamem, je to na našich webových stránkách a v nejbližší době bude k tomu zpracován sborník, na kterém nyní děláme a ten sborník bude jak v písemné, tak v elektronické podobě. A aby závěr semináře nevyzněl jenom, že jsme si postěžovali, že tam vystoupili skutečně celá řada spolků a sdružení a těch, kteří se zabývají vymahatelností práv, tak byl ukončen de facto závěrem, který byl pak předán a zaslán nejen vládě České republiky, ale rovněž všem poslancům, všem senátorům a zde z tohoto závěru, který byl zpracován následně do otevřeného dopisu, jsme sdělili a informovali zákonodárce a požadovali. Takže my jsme nejdřív jsme jim sdělili, co odmítáme, pak jsme sdělili, co požadujeme a co navrhujeme. A já bych vám to jenom tak krátce řekla, protože je to skutečně kratičké. Co odmítáme, takže nadále nechceme tolerovat možnost objednat si trestní stíhání či trestní nestíhání, že odmítáme, aby ti, kteří mají nad dodržováním spravedlnosti bdít, padělávali důkazy, aby mohli stíhat nevinné či naopak krýt trestné činy, že odmítáme tolerovat, aby za tyto činy nebyl nikdo odpovědný, či vzájemně si trestnou činnost pokryli v takzvaných kárných řízeních a to nakonec bez trestu. Dále jsme odmítali, aby nadále rostly celospolečenské škody, které tímto vznikají a jsou v rozporu s veřejným zájmem. A odmítali jsme dosavadní hanebný postup státu při odškodnění občanů poškozených státem. To jsou všechno těchto pár bodů, skutečně vychází z těch jednotlivých přednášek, těch jednotlivých zástupců poškozených občanů a je to to, co skutečně v demokratickém státě by se nemělo tolerovat a my to odmítáme. No a co jsme požadovali? Požadovali jsme nápravu státního zastupitelství v personálním obsazení a odvolání těch, kteří nesou plnou odpovědnost za stávající neutěšený stav státního zastupitelství. Požadovali jsme, aby výběrová komise pro jmenování státních zástupců, včetně vedoucích pozic, nebyla jmenována z pracovníků státního zastupitelství, protože v této chvíli se chce, aby to byli státní zástupci, kteří si budou vybírat své vedoucí. Chtěli jsme, aby tato komise byla složena z ministryně spravedlnosti nebo ministra spravedlnosti, který by byl zároveň předsedou komise,
aby tam byl jeden poslanec, předseda ústavně právního výboru, jeden senátor, což je předseda ústavně právního výboru Senátu, aby tam byl někdo za justici, domnívali jsme se, že předseda Soudcovské unie nebo někdo za Soudcovskou unii, aby tam byl vysokoškolský pedagog z oblasti práva, většinou jsou to ti, kteří se podílejí i na tvorbě zákonů, a požadovali jsme, aby tam byli dva zástupci za Institut Aleny Vitáskové, čili ochrana lidských práv a svobod. To znamená, že my bychom si z občanů tam odborně vybavených dávali vlastně dohled za občanskou veřejnost, jak ta komise zasedá a koho vybírá. Pak jsme požadovali umožnit účast ve výběrovém řízení na ty pozice, vyšší pozice státních zastupitel na státním zastupitelství, aby se mohli účastnit všichni uchazeči, kteří splňují vzdělání a praxi v právní oblasti, ať už to jsou advokáti, soudci, policisté, vysokoškolští pedagogové a státní zástupci. Dneska se vyžaduje, aby to byli pouze státní zástupci, kteří mají praxi 7 let na státním zastupitelství, aby mohli postoupit do vyšší pozice. Tím jsme chtěli přispět k očištění státního zastupitelství, protože se potvrdilo, že vnitřní očistný proces zde neexistuje. A pak jsme požadovali celou řadu dalších bodů, jako je přijetí novely zákona o osobní odpovědnosti státních zástupců a soudců. Dále jsme požadovali zřízení speciálního orgánu pro šetření kárných žalob a trestné činnosti státních zástupců a soudců s pravomocí prošetřovat a žalovat, s možností řešit případy i zpětně. Požadovali jsme postavení tohoto orgánu pod dohled veřejnosti. Požadovali jsme náležitou ochranu pro oběti a svědky trestné činnosti. Požadovali jsme nový zákon o odškodnění občanů a firem poškozených státem, odpovědnost státu za odškodnění i zpětně, zásadní úpravu výše odškodnění. Dneska to nefunguje vůbec. Dále jsme požadovali, aby mandát soudců i státních zástupců byl omezen na funkční období a požadovali jsme skoncovat s nedůvodným vazebním omezením osobní svobody a důkladně nepodložením obestavováním majetku. No a v závěru jsme požadovali zařazení institutu Aleny Vitáskové jako povinně připomínkové místo v mezirezortním připomínkovém řízení při přípravě legislativy, nových zákonů, novel zákonů a podzákonných norem a požadovali jsme jmenování zástupců institutu Aleny Vitáskové do legislativní rady vlády. Čili toto jsme všechno požadovali. No a pak jsme navrhovali parlamentním stranám a poslancům, aby byla zřízena parlamentní vyšetřovací komise k problematice zločinu fotovoltaických elektráren, aby se prošetřilo netransparentní zmatečná legislativa, výše dotací, vyvolání boomu, poškození investorů, podnikatelského prostředí, poškození podnikatelů s negativním dopadem na jejich důvěru v právní stát. S tím spojené závažné poškození veřejného zájmu, porušení lidských práv. A jako institut jsme připraveni odborně spolupracovat na šetření tohoto závažného problému, který má dopad do veřejných financí v rozsahu stovek miliard korun. Dále jsme požadovali, aby byla zřízena parlamentní vyšetřovací komise k prověření možného v uvozovkách prokurátorského převratu puče v kauze expremiéra Petra Nečase pad vlády za účasti státního zastupitelství. Jsme přesvědčeni, že veřejnost má právo být informována, zda se jednalo o politický převrat a přepsání politické mapy České republiky nedemokratickou cestou. V posledním období se o tom hodně diskutuje a toto by mělo být postaveno skutečně na jasnou míru, zda to k tomu došlo. Takže tento materiál, skutečně jednoduchý, jsme rovněž zveřejnili na našich stránkách. Předali jsme ho všem jmenovaným, jak jsem úvodem sdělila. A nyní čekáme, jestli alespoň část z toho si vezmou za své, jestli se začnou dít nápravy, tím myslíme legislativní zákonné nápravy, k
vymahatelnosti práva a spravedlnosti v České republice. Takže to byl ten seminář, já jsem ho teď tak rychle popsala, ale je toho mnohem víc a můžete to všechno vidět a slyšet na našich webových stránkách. Já bych se možná vyjádřil k několika stručným věcem, které si Alenko jmenovala, mimochodem s Richardem Novákem, Radkem Suchým, s Ivankou Kohoutovou, s Josefem Skálou, tady máme na Svobodném vysílači rozhovory, měli jsme jich mnoho, s doktorem Richardem Novákem například a tak dále. Olga Brůčková ze spolku Rodiny obětí české justice, s tou chystám v nejbližší době rozhovor se Zbyňkem Prouskem ještě, tak to bude velmi zajímavé, velmi hutné a výživné na informace, na to se moc těším. A projev soudní znal to mě ještě vytanulo na mysli a utkvělo spíš v hlavě, protože ten pronesl pan Peričevič a on tady jmenoval třeba soudního znalce Igora Dvořáčka, tuším. Igor Dvořáček, ten myslím, že je soudním znalcem v oboru psychologie, pokud se nepletu, a ten vypracoval 477 posudků za rok, to znamená téměř 1,5 posudek za jeden den. Tak to je takové docela zajímavé, jak soudní znalci u nás pracují a někteří vykazují opravdu značnou činnost v rámci vydávání posudku, to je neuvěřitelné tohle. S těmi znaleckými posudky je spojeno skutečně strašně moc záhad a velmi mnoho zničených, nedůvodně zničených životů, protože některé soudy skutečně na těchto znaleckých posudcích odsuzují. Já jsem teď zahlídla, že soudkyně, nespomenu si teď jméno, právě u toho soudního znalce Dvořáčka, kde jsou zpochybněny jeho znalecké posudky, tak je nechala prověřit a znovu je nechala prověřit tomuto soudnímu znalci. Takže se pak musí laik domnívat, že se skutečně jedná o určitý komplot ve spojení soudních znalců, soudců, státních zástupců, policistů. Oni vyšetřují sami sebe. Tam se ten posudek padělá. Jo? A on se pak nenazve, že je posudkem, že to je nějakým názorem. Já tu zkušenost mám také. Jo? Sama vím, jak proběhly některé znalecké posudky a skutečně znaleckými posudky nebyly a nemohly být a na základě toho se odsuzovali lidé. Takže ten problém znaleckých posudků jako důkaz v trestním řízení s možným podtitulem Nesoudí soudci, ale znalci, jak to pan Peričevič přednesl na tom semináři, tak skutečně vám běhám ráz po zádech. To není legrace, ti lidé dostávají třeba 27 let vězení, nebo 12 let, to je jedno, nebo ne, to není jedno, nebo 5, ale oni jsou nevinni. A ten znalecký posudek v tom sehrává tu zásadní roli a o tom bychom se měli skutečně bavit velmi důkladně a je to jeden ze směrů nápravy vymahatelnosti práva. A já nevím, jestli jste měli s panem Peričevičem rozhovor na toto téma. S panem Peričevičem ne, ale budeme se o tom bavit právě s paní Olgou Brůčkovou, například Roman, jak se jmenoval, Roman, ten byl odsouzený právě na 27 nebo 30 let, Ševčík, ano, Roman Ševčík. Ale paní Brůčková, tak ta vede u nás sekci Rodiny obětí české justice. Takže ano. Tam se soustředují vlastně všichni ti poškození občané jako rodiny těch poškozených občanů a teď zase berte, že když je odsouzený nevinně, ta rodina prostě nejde popsat ty dopady na ty rodinné příslušníky, na to blízké okolí. Když je 10 let tahán po soudech a dehonestovan, ty rodiny jsou rovněž poškozeny. Takže tato sekce, která se zabývá rodinami obětí české justice, je skutečně významná a jsem ráda, že paní Brůčková bude mít u vás rozhovor, protože tam objasní celou tu činnost, kterou ona vlastně zaštiťuje, protože zároveň řídí spolek, který má stejný název, Rodiny obětí české justice a řídí u nás tuto sekci. My to takto máme rozděleno, takže za manifestem občanů poškozených státem, který založil institut Aleny Vitáskové před necelým rokem, tak vlastně se už skrývá několik desítek spolků, které vyvíjí činnost v těch jednotlivých oblastech poškozených občanů. Takový pan Bořek Ry, tak ten má na starosti právě podnikatele poškozené justici.
protože těch je taky celá řada. Ale u pana Peričeviče, který pracuje za spolek Šalamoun, ve spolku Šalamoun, se kterým úzce spolupracujeme, tak bych opravdu doporučovala, pokud vám to časově bude možné, aby se s ním rozhovor udělal, protože je to doopravdy velmi zajímavé, aby občané věděli, co znamená znalecký posudek nebo soudní znalecký posudek, to musí být soudní znalecký posudek, jak některé jsou skutečně na objednávku, jak jsou, a nebo jak to odflinkne ten znalec, jak ani, jo, a přitom ten, na koho ten posudek dělá, nebo o čem ten posudek dělá, tak si musí být vědom, že ten člověk to, ne, že ten posudek prostě je nepravdivý. Tam myslím, že jeden dokonce soudní znalec vydal šetření anebo posudek na ženu, která už byla půl roku mrtvá dokonce. Tam to znělo, což je neuvěřitelné. Tam, když pan Peričevič posuzoval toho jednoho znalce, který pracuje non-stop, tak tam jsou nějaké, já nevím, doby, kdy ty znalecké posudky může udělat, co tam všechno musí probíhat a on ho musí dělat sám, jo. Tak to vycházelo, že on za ten rok se nemohl zajít ani na toaletu, nemohl zajít, já nevím, nemohl jíst, nemohl si zajít na nákup, nemohl spát, to dělal 24 hodin jako non-stop, nemohl se... 25 hodin denně to prostě, vycházelo. Prostě nemohl vůbec nic jiného dělat, ano. A nikoho to nezajímá, oni to zdokladovali, nikoho to nezajímá, nikdo se tím nezabývá. Jo, prostě tento znalecký odborník, tento znalec se hodí, no tak bude pracovat dál. A to prostě možná se se soudcem více dělí, protože tam jde také o to, že soudce si může vlastně angažovat soudního znalce bez nějakého nahodilého systému nebo mechanismu. Prostě pokud se mu líbí, tak si ho vezme, angažuje si ho a není mu vybrán náhodně, nahodile. To znamená, že soudce si může povolat přímo toho soudního znalce, kterého chce. Což je taky další věc, tam který se mu líbí prostě. Samozřejmě a s kterým má nějakou zkušenost, já nevím, jo, prostě nechci sahat do svědomí soudcům, protože ne každý soudce je ochoten spolupracovat se soudním znalcem, který, já nevím, upravuje znalecké posudky. Já si myslím, že velká část soudců skutečně chce mít jasný, objektivní znalecký posudek, aby se mohla orientovat kauze, ale jsou někteří, kterým vyhovuje, aby to byl právě posudek na zakázku, protože je nějaký záměr někoho odsoudit. Ano, aby to bylo cinknuté. Ještě poslední věc, Alenko, co se tě zeptám na konci našeho rozhovoru, ano. Ty jsi totiž zmínila, že požadujete zřízení komise pro zločiny ve fotovoltaické energetice ve spojení právě s touto sférou, aby vyšetřovali tyto zločiny. Ne. To, aby to nebylo špatně pochopeno, jo? Ta vyšetřování komise nebude šetřit to, co měli šetřit policajti, jestli elektrárna stála nebo nestála, co se tam odehrálo. My chceme, aby byla jasně tou vyšetřovací komisí vyhodnocena vůbec legislativa, která byla nastavena, z mého hlediska byla zmatečná, netransparentní, dělali se pak dodatečné změny v legislativě, byly nejasně stanoveny výše dotací, pak se to řešilo nějakými daněmi, docházelo k poškození investorů, poškození investic, poškození podnikatelského prostředí a podnikatelů. Jo, já chci, aby se tady toto šetřilo, ať se jasně popíše, co se odehrálo v těch letech 2006 až 2012. A k tomu samozřejmě se musí získat zpátky důvěra, že jsme právní stát, protože bylo poškozen jak veřejný zájem v těch miliardách, které se vlastně vypsaly na podporu soláru, ano, tak bylo poškozeno i podnikatelské prostředí. A mělo by se to dát všechno na pravou míru, mělo by se dát na pravou míru jak výše
podpor, která měla být správně stanovena, tak taky by se měla ta legislativa jasně popsat, proč tam docházelo k těm excesům v legislativě, proč se podzákonné normy, já nevím, měnily, proč platí nějaké zákony zpětně. Prostě tam byla skutečně i legislativní smršť v uvozovkách, která vedla k poškození podnikatelského prostředí. Já jsem si jistá, že mnoho podnikatelů, kteří do tohoto biznisu šli, kdyby věděli, co se bude dít, jakým způsobem se bude měnit legislativa za pochodu, tak by do toho biznisu vůbec nešli. Samozřejmě, že je část lidí, ale to nejsou podnikatelé, že je část lidí, kteří podváděli a chtěli podvádět a ti budou podvádět vždycky, to je úplně jedno. Jo? To jsou prostě podvodníci. Ale velká část podnikatelů, která do toho šla jenom proto, že stát nabídl nějaké nesmyslně lukrativní podmínky a pak začal upravovat legislativu, když už jste najeti v systému a máte, já nevím, úvěry, tak prostě se musíme na to podívat, proč ta legislativa šla proti sobě, jakým způsobem byly nadstaveny podzákonné normy, proč se nenastavovaly v dostatečném předstihu, proč tam je tolik neznámých, nebo lépe řečeno známých jenom pro někoho, že by ta parlamentní vyšetřovací komise měla skutečně udělat jasnou čáru, říct, jak to bylo, kdo byl poškozen, jak se to napraví, prostě tady si myslím, že cesta vede a k tomu jsou i odborná stanoviska, to není jenom jako stanovisko moje, to jsou stanoviska například doktora Svobody z Brna, z Akademie věd. Takže si myslím, že by to stálo za to, aby se to prostředí u nás podnikatelské, ale i ten veřejný zájem, aby se to napravilo a jasně popsalo, co se tenkrát odehrálo. Tam šlo v podstatě o to, že to bylo předlobováno pouze pro tu partu zasvěcených do konce toho roku 2009, kteří ty elektrárny solární začali stavět zavčasu a ti lidé, kteří se o tom dozvěděli od toho roku 2010 a naskočili do toho systému už potom, když se ta výkupní cena začala snižovat o těch 5% od roku 2011 no, 20%, ne, někteří, tak to byli právě ti, co přišli pozdě a na ty se to potom hodilo a ti vlastně ti zásadní zůstali skrytí. Tam byli asi, i podnikatelé slušní, kteří skutečně začali v tom roku 2009 taky a nestíhali dokončit. Jo, prostě tam, když se vyhodnotí všechny ty zákony a podzákonné normy, a teď nemyslím jenom energetický zákon, ale i stavební, prostě to šlo proti sobě. Jestli se hovoří o různých normách a podzákonných normách. Ono se to musí vyložit všechno na stůl a ukázat se, jakým způsobem vlastně byla zajištěna u nás legislativa pro tyto rozsáhlé investice, jak byla v průběhu měněna a jak byla protichůdná. A tím já nechci obhajovat zločin, v žádném případě. Podvodníky ne. A podvodníci ti budou vždycky, v každém oboru, v každém sektoru, vždycky najdete podvodníky, je tam vždycky nějaké procento. Ale tady se musí jasně ukázat, že došlo i k, já nevím, obelstění podnikatelů, kteří přijali obrovsky lukrativní, nesmyslně lukrativní nabídku státu a do toho šli a pak splakali nad výdělkem. To přece nemůžeme připouštět jako právní demokratický stát. Ano. Takže proto tu vyšetřovací komisi k tomu. A myslíš, Alenko, že přesto všechno ta komise bude schopná té sebereflexe, ta parlamentní komise složená ze stran, které se na tom většinově podílely, na tom solárním boomu a té legislativě. Stejně třeba jako komise pro vyšetřování OKD, která taky nic nevyšetřila. Pakala se stále ale, směje ve Vile Ženevského jezera. Ale Vítku, to je trošku jinak. Jo, tady se musíme podívat ještě na další. Ta poslední vyšetřovací komise, jejím předsedou, jestli se nepletu, byl pan Černohorský za Piráty. No, Lukáš Černohorský z Pirátu, za Pirátu, no. Jo, takže se nepletu. Tak ta vyšetřila, ta popsala několik trestných činů a předala výsledky své práce vlastně policii a státnímu zastupitelství. A ti nekonají. Tak ale k čemu to je všechno to vyšetřování, když se stejně potom nevyvodí ale důsledky? Tu jsme teď u toho. To je to, na co já, ne já, ale ten výsledek našeho semináře,
že je nutná personální změna zásadní na státním zastupitelství, protože to je tím jazyčkem na váhách. A já, co mám informace, tak právě k této vyšetřovací komisi, k těm výsledkům, jsou podány nějaká trestní oznámení na NCOZ a na státní zastupitelství, že jsou nečinní, že nekonají, že neberou v úvahu to, co zákonodárci vyšetřili, a asi jim to dalo strašně moc práce, protože máš pravdu, že někteří neměli zájem, aby vyšetřování proběhlo této komise. Miroslav Kalousek, členem té komise, jo, třeba. Čili se tomu házeli klacky, to bez diskuze, ale oni to dokončili. A pak, když to dokončí zákonodárci, tak tady ti, kteří vlastně mají povinnost, jinak maří spravedlnost, tak tu spravedlnost maří a prochází jim to. Takže oni jsou víc než zákonodárci, tak pak už nejsme vůbec právní stát. Touto otázkou bychom mohli skončit dnešní pořad, protože už přece jenom nemáme dost času, už se nám blíží celá hodina. Alenko, já ti moc děkuju, že jsme si mohli popovídat o těchto čtyřech zásadních tématech, které jsme probrali v rámci dnešního rozhovoru. Pokud, milí posluchači, chcete konkrétní téma, konkrétní kapitolu našeho rozhovoru, které máte v popisu uvedené na kanále YouTube, tak prosím klikněte přímo na uvedené časy v rámci časových razítek těch jednotlivých kapitol, ke kterým máte připojené i popisy. A můžete si vyslechnout přesně to, co vás zajímá, přesně to, co požadujete, ale budeme samozřejmě rádi, když si poslechnete i celý tento náš rozhovor, i když byl malinko delší, než jsme přece jenom zvyklí na těch 60 až maximálně 90 minut, pokud se hodně rozpovídáme. Takže Alenko, já ti moc děkuju, měj se krásně. A já se budu těšit, až se nastřádají nějaká ta témata, těch určitě bude mnoho. My jsme nezvládli třeba covidová témata, ale myslím, že v mainstreamu je toho napovídáno dost a dost, takže nás to ani tolik nemusí mrzet. Ale až se nastřádají další témata, takže se tu u mikrofonu našeho vašeho svobodného vysílače setkáme i v listopadu. Tak já děkuji za pozvání a přeji posluchačům, ať se jim daří dobře a ať se těší už na náš další pořad, protože myslím, že budeme mít co říct. Můžeme vás seznámit o našem dalším kroku, který institut udělal, a to je Studentský justiční dvůr jsme založili. A možná, že by stálo za to se pobavit i o Green Dealu, to je ten obrovský projekt za těch 100 miliard eur k energetice, takže určitě témat budeme mít hodně a nemusí to být covid. Ano, přesně tak. Já myslím, že odpočinout si od covidu můžeme a těch témat je i tak dost, protože všechno se nezastaví právě kvůli tomu covidu. To možná někdo navozuje takový dojem, že se má všechno ostatní zastavit, ovšem ostatním se musí být sticha. Nicméně, milí posluchači, pokud máte třeba nějaké doplňující otázky, dotazy, podněty, návrhy, postřehy pro další pořad, určitě vzneste komentáře v YouTube kanálu pod tímto pořadem. My samozřejmě si je vybereme a budeme na ně se pokoušet odpovídat v některém z příštích pořadů s Alenkou Vitáskovou. Takže to by bylo všechno. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Prosím, odeberte si tento kanál, klikněte na tlačítko odebírat v pravé horní části obrazovky. Klikněte také na symbol zvonku, zvonečku, aby vám zazvonil, když budeme vysílat další pořad, a na e-mail vám přijde potom odkaz, na který kliknete a můžete rovnou náš pořad poslouchat. Takže to je velmi komfortní řešení pro vás. Takže budeme rádi, když odeberete tento kanál, když kliknete na tlačítko odebírat. Já se s vámi samozřejmě loučíme, mějte se krásně, spolu se mnou tu byla Alena Vitásková, předsedkyně institutu Aleny Vitáskové. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám krásný večer, příště naslyšenou. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.